Město Hlučín se stalo místem zajímavého setkání. Za občany přijeli první československý a první polský kosmonaut. Vladimír Remek se během své návštěvy seznámil mimo jiné s Hlučínskem a jeho historií, a to kde jinde než v muzeu. Já jsem prožil včera a dnes dva báječné dny s panem Vladimírem Remkem a s panem Křižanovským z Polska, kdy jsme prožili krásný večer a zejména krásné dopoledne, kdy pan Remek navštívil jednak radnici samozřejmě a následně byl hostem Muzea Hlučínska, kde mu pan ředitel fundovaně ukázal tu těžkou historii a složitou historii nejenom Hlučína, ale celého Hlučínska. Podle reakcí pana Remka tuším, že ho to velmi zaujalo, ten pohnutý osud téhleté části naší republiky, a jsem moc rád, že mu můžeme touto dnešní večeří poděkovat za tuto návštěvu našeho města, stejně tak, jako můžeme poděkovat za návštěvu polskému kosmonautovi panu Hermaševskému, který dneska bude taky přítomen. Vzácný host přijal při této příležitosti čestné členství klubu létání v Dolním Benešově. Dárek přijal i bývalý polský kosmonaut. Vzácnou návštěvu pana Remka, pana generála Hermaševského. Především jsme předali panu Vladimíru Remkovi čestné členství oficiální. Děkuji. Oficiálně, a jsem šťastný a potěšen. Děkuji. Že jste mezi námi piloty a členy. Děkuji. Děkuji. No, sluší se, já už jsem se ptal, jestli nějaký zápisný. Jo? Mirek Hermaševský mi řekl, že bedna vodky. Jo? To by... A generálu Hermaševskému jsme předávali dárek v podobě takové rekvizity, jak když 303. v polské bombardovací perutě, která sloužila v Anglii. A to samé jsme dávali generálu Věnkovi, generálu NATO Paragánu a vlastně i členům našeho klubu létání Zábřeh. Rovněž další tematické dary našly své právem hrdé oceněné majitele. Součástí setkání byla kosmonautova autogramiáda. Následoval společný symbolický přípitek. Dvoudenní návštěva hostů byla zakončena společnou večeří, oba pánové poté pokračovali do další obce našeho regionu. Z Hlučína Rada Nadoležilová.